Závodce se Slovama nechám zvůrné. Ne, to bych nerad, ale jenom čekám trošku na uklidnění situace. Potom bych ještě poprosil, kdo ovládá ten projektor, jestli by tam mohl ještě promítnout to usnesení, které se chystá tady v této veselé atmosféře. Tak, usnesení říká, ve věci převodu nedočerpaných prostředků roku 2013 do fondu rezerv a rozvoje. A mě by teda zajímalo, kde máme nedočerpaných 336 milionů, z jaké kapitoly, a kde máme nedočerpaných 500 milionů, jestli tomu dobře rozumím, pan starosta nechtěl tu tabulku ukázat, jak vypadala ve spod, takže my nevíme, jestli tam je 300 plus 500, nebo jak tam prostě ty miliony lítají. Připadá mi ta situace značně absurdní a znova opakuji ten dotaz, kde jsou, z jakých kapitol jsou ty prostředky nedočerpány. Pane Krautové, vidíte na tu tabuli? Já na ní nevidím. No, to je bohužel váš problém, ale tam se pana Krautvurma. Nemáme písemný materiál. Posuňte ty dva řádky, které to co týká. Tak, pane Krautvurme, kdybyste aspoň měl trošku páru o tom, co probíráme, tak byste věděl, že v kapitole 36 výkup nemovitostí 336 milionů a výstava nových bytů kapitola 36 151 912. A jelikož se stále bavíme o tom, o zasmluvněných, nevyčerpaných finančních prostředcích, zasmluvněných byly zastupitelstvem při schvalování rozpočtu, nebo v případě těchto dvou akcí na listopadovém zastupitelstvu, když jsme tady o tom jednali, o Sandře a o zahradách Opatov. A jelikož v letošním roce ty finance, které jsou narozpočtovány, nebudou proplaceny, a budou proplaceny až v lednu příštího roku, jak říkala paní kolegyně Štampaková, tak se prosím s tím fondu rozvoje a rezerv převádí standardním způsobem, zákonným způsobem, převádí do rozpočtu pro příští rok. O tom je ta tabulka. Tady se nic nenavyšuje, nic se nesnižuje, nikde se jako nic nečerpá. Prostě ty peníze se jenom účetním způsobem převádí z jednoho kalendářního roku do druhého. Ale to je už asi po páté, co to říkám, evidentně se na to zeptáte ještě po šesté. Pan Lukáš Technickou. Já bych si teda ještě dovolil, ale to je fajn, pane starosto, co říkáte, ale tady v tom řádečku mě překvapuje, jak z nuly nám pojde 336 milionů. V ostatních soucích té tabulky je vždycky nějaké cifry, nějaké hodnoty. Dobře, tak to bych to říkal už po šestí a po šestí to říkat nebudu. Takže pan Lukáš Technickou. Tak to v tom rozpočtu teda bylo 336 milionů.